Dobrý den, jmenuji se František Vostál, jsem z firmy Krovy Sanace. Vítejte na zámku Stránov. Dneska si ukážeme, jak vyhnat škůdce ze střechy, tak aby vám ji nesežrali. Nacházíme se na nádvoří zámku, kde majitele trápil neošetřený krov. Je velmi napadený dřevokaznými škůdci. Pojďme se na to podívat. Nacházíme se u silně napadeného trámu tesaříkem. Nejprve je potřeba odstranit nesoudržné části. Mechanicky očistit a tlakově vyfoukat kompresorem, tak abychom se dostali na pevnou strukturu dřeva. Další krok je takový, že pokud je dřevo v takovémhle stavu, musíme zabít brouka přímo uvnitř, používáme na to tlakovou injektáž. Probíhá to tak, že se dřevo navrtá cirka až do 3/4 hloubky toho trámu. Nasadí se speciální pakra, je to jako ventilek, udrží to vysoký tlak uvnitř. Broukovi stříkneme přípravek přímo do hnízda, kde ho vyhubíme. A další krok je celoplošný přestřik kompletně celého krovu, tak aby následně další hmyz, který přiletí, se už do toho krovu nikdy nemohl zakousnout. Pokud máte podezření, že máte napadený krov, s důvěrou se na nás obraťte. Pošlete nám poptávku ještě dnes a nenechte si sežrat střechu nad hlavou.